Vítám vás u 58. dílu z Beyond Reality. Co to je? A dneska bych chtěl vysvětlit, proč jsem dělal ten vozík. Plus bych ho chtěl ještě trošku opravit, protože bych tam chtěl ještě něco přidat. A chtěl bych tam přidat... někde tady. Jo, ore extractor. Na který bychom možná měli mít. Máme tady, jak se jmenují, Lamp of Galgador, to máme, super. Budu potřebovat ještě dvě ty oči, což je, ježiši, zase tady tenhle strašný recept. Jestli vím, oni budou stačit jenom čtyři, protože čtyři mám magma creamy. Nějaký magma creamy bych měl mít. Co je na Eye of Galgador? Potřebuji ještě enderperly, slzy. Slzy jsem na nich pár se získal. Dvě enderperly, nebo ender oči. Teďka potřebuji pár pavoučích očiček. Přesněji čtyři. Čtyři cukříky. Raz, dva, tři, čtyři oči. Čtyři cukříky. A ještě nějaký ten... Jak se to jmenuje? Ještě nějaký ten... Jo. Ještě houbičky k tomu, aby to mělo pořádný hříz. Musím nevyzkoumat cukřík. Zajímavý. Ani Block of Iron? To jsem z toho craftil anvil. Tak, cukřík už nepotřebujem a teďka bych měl být schopen vycraftit dvě oči of Galgador. Jo. Wow, tam aspektu. Yes. Teďka, co jsem na to potřeboval ještě dál? More extractor, dva, tohle, jo, to bych měl mít. Dva vody. Jeden vylepšený. A co mi ještě chybí? Tady je metal. Takže tohle vypéct. Plus budu potřebovat jedenkrát cukráku a dva redstone dusty. Tak si šulíky jsem vážně nechtěl udělat. Takže znovu, takhle, takhle, takhle. Nemůže být, super. Takže takhle, takhle mám u extraktoru. Zjistil jsem, že ten vozík dej upravovat. A to pomocí card modifier. Ten se kraftí následovně. Tady to není složitý, ale teďka už jsou tady ty reinforced metaly a další vylepšený obvod. Takže budou třeba celkem čtyři tady ty věcičky. Jednu velikou věcičku. Teď budu potřebovat anvil. Teďka budu potřebovat... Tohle? To dokonce udělá dva? Super. To ještě tak ještě jeden upgrade. A... upgrade. Tohle budu muset trošičku přestavět jinam, protože tam se to jaksi nehodí. Tak a ten upgrade dám takhle z boku. A když tady dám takhle ten vozík, tak by se mi tady měl znovu také zobrazit. Tady přidám ten modul. Bude to trvat hodinu 4 minuty předělání. A
nějaký to uhlí, které bych si mohl zase přinést. Říkal jsem uhlí na sezeníčku. Tak jo, tak teďka udělám střih a ozvu se, až to bude. Potom vám ukážu, k čemu jsem ho vůbec potřeboval. Tak se uvidíme, až to bude. Tak jsem tady zpátky. A mám tady už ten vozík, kde je nevíc ten ore extraktor. Teďka si vemu to zbývající uhlí. Ještě odsud. Ukladím ho a zase se vemu, abych měl plné 3 staky. Raz. Ne, nechci jedno uhlí. Raz, dva, tři. Tak. Vemu si... tohle. A můžeme na to jít. Takže, na to jsem to udělal. Teď ten vozík chci, aby mi stavil tunel téhle výšce. Bo ve výšce trošičku nižší. Aby mi tu našel iridium ore. Protože to budu hodně, hodně moc potřebovat. Tak si doběhnu úplně sem na konec. A doufám, že nenarazí ten vozíček na Hungry Aura, protože ta by ho asi zničila jako všechno. Hungry Aura je prostě aura nod, který všechno kolem sebe bloky i moby přitahuje k sobě a zabíjí. Nebo zabíjí moby, bloky, kope a bere si z nich aspekty. Pokud na něj narazí vozík, tak je po něm. A teďka bych chtěl... vytešel kopat tudyma. A budu muset ještě natěšit mu nějaké bloky, to nedělá problém. Mám stack, jeden. Druhý stack. Tak, tady mám ještě nějaký pochodně. Máme další stack, super. Takže do Bridge Builder, což je... co bych tam měl dávat? Chci, aby to bylo na... dvojku. Torčky. Jeden sud je plnej. Jo, dokonce to jde vidět i. Takže jsou tu všechny tři staky torček vidět. Nějaké koleje, aby je to umělo pokládat. Ty použijte Ramsan, nebo ty, kde jich je míň. Bridge, blabla. Nějaké čestky. Polarizer. Nebude modrej, ale černý, ten vypadá taky cool. Jungle Loader nepotřebuju, výšková kontrola chce, aby šel o dva bloky níž. A... ustačí jenom ta na uhlí. Si tady chtěl povypínat tady tenhle, co těží. Nechce, aby těžil pouze takhle. Hmm.
takhle, aby si mohl dávat nějaké pochodně. Takže to ještě nastavím. Tady. Proč se nejde dobré, že bude to dělat žádný cobblestone hlína? To by mě vážně zajímalo. Takže tě na chvíličku vypnem. Zvedneme to na 6. No, perspektivě na 7. Ještě trošku přenastavíme. Aby se dělal takhle. Bylo to zbytečně spotřebovalo moc energie, ale zároveň by to... To by mě vážně zajímalo. Probitge. Bridge builder. Proč tam nejde nic dát? Tak nic, zkusíme to znovu. To se mi pochodně, koupit to takhle 6 bloků, super, to funguje. Můžete nekoupit takhle obří věc, obří prostor, zbytečně. Můžete koupit jenom takhle, dokud mu nedojdou. Jo, torčky poklada, všechno funguje. Uhlí žere trošičku. No ale proč nefunguje ten bridge builder? Promiňte, já si teďka zapnu kreativ, jenom abych to, co tam dává. Že by bricky? Ne. Není tu něco jako bridge? Tohle nechci. To se netýká, to je zase z jiného moru, tak nic. Funguje hezky. Jenom aby ještě našel to, co hledám. Kdybych měl více, tak se to hodí. Já tě předhoním. Tak, kam pak. Já si říkal, jak se to pádíš. Zmenším to na 5, tohle celkem často u sebe. Tam zpátky na ty 2.
Dá se tam dávat třeba briky? Briky! Nebo tady tyhle briky? Dají, super. Zajno tady tyhle dva stoky. Kdyby to narazil na nějakou překážku, tohle už je krásná mezera. Budu muset ještě o jedno navýšit na 3. Už tady v koleji zbývá spavnovací místo. Monstra. Tak tady je jich moc. Zbytečně. Takhle. A tohle. Nevím, co dělat to Disable Drill, ale děláme to potom nějaký blbosti, takže... Radši to nebudu nějak přenastavovat. Jinak, tady to jsem asi jen tak for fun, protože... Až tak efektivní není. Ale proč ne? A tady pořád jeden stav uhlí, protože ty tři jsou moc. Ale mi to už teďka spotřebovalo velkou část toho. Nevím, jak se to jmenuje, já spotřeboval to velikou část olejí, jo? Já musím je surovin, aby vydrželo těžší déle. A poběžím zpátky domů, jen co si vypnu kreativ. A doma musím vrátit ty briky. Jo. Až budu doma, tak vrátím ty briky. Máme tak dlouho tady rock salt, to nepotřebuju, a ropu. Jsme za ropou, jo. Bláho, tuhle pozemí jsem těžil dál, než jsem si myslel. Někde tady nedomu je to bývalé těžiště na měď. A tetrahedrit, které jsem měl. Naštěstí jsem našel už další, ale i tak. Teďka půjdu trošku pomalej, protože už mi jsou dnes dvojku. Jo. Ale s tím opaskem a tím vším, co mám, to podat rychlejší než chůze. Nebo běh normální. Když běžím, když se slou nesem, nebo slou. Já to radši nebudu vyslovovat. Voříček pracuje, všechno funguje. Energie mám strašně moc. Jsem si tam vylepšil ten kapacitátor těch saplingů. Takže jsem úplně spokojen, se vypnul znázornění, kde se můžu spadnout mobové. Kdo by neviděl, tak se udělal s F7. A mohl bych si tady uklidit ty věci v inventáři. No, to se to nenačetlo, jojky. Tomu říkám uklid inventáře. Nice. Je tu něco, co to neumí zpracovat? Myslím, že by to všechno mělo umět zpracovat, jo. No. Když už tam tak přemýšlím, to mi zbýval ještě čas. Už tady mám sice připravené věci na... ty další stroje. Hodně, hodně surovin to stálo. Ze 450 rabru už mám zase 179, takže jo, ta izolace snědla hodně. Hodně rabru. Teď se mám teďka důl na, hodně velký důl na sulfur. Tady mám 10 taků sulfur, tady jsem udělal nový barel. Kam se mi to ukládá?
A už sežel půl staku a ježiši, to je hodně účinný. Ani to moc nežere. Já, vyspat bych si mohl taky. Tak jo, všechno mi tady funguje, maká tak jak chci, tak jak si přeji. Ten emiskel je super, který mám všechny své inventáře na jednom místě. A tady je strašně moc. Jenom také v podstatě ve třech blocích mám celé skladiště, co bych musel mít v několika truhlách. Tady tyhle itemy, kromě toho query, bych chtěl dát ještě na speciálního míčka, které chci udělat tamhle druhý uzavřený okruh. To znamená, že to nespojím kabling k sobě. A tam budou všechny orečka, všechny druhé destu, které zatím nemůžu zpracovávat a tak dále. Všechny ty krystalické podoby těch různých surovin. Tak bych si mohl posílat asi toho emíčka, si myslím. To je hezký, jak to přesto skoro vidět zdůrazněněji než takhle. Vážně, jako dnes to je rozdíl. Tady, takhle vidíte ty bílé žluté partikly a tady. Oho, to je hustý. Skoro to zvýrazňuje. To budu používat určitě. A navíc je to jako bod, jako lampa prostě. Průhledný, černomodrý a svítí to. To beru. A má to hezkou texturu. Pardon. Já bych si asi vyspat. Už je 11 hodin dopoledne. Jak to vypadá s pecí? Funguje? Funguje, přepaluje ty dastíky, které mi tu zbyly z alumínia. Tak jsem dělal ty tyčky, protože to mám výhodnější, že ze dvou ingotů mám dvě tyčky a ještě jeden prášek alumínia. V podstatě z každého ingotu dostanu jednu tyčku a polovinu prášku. Tady v tomhle. Basic lathe. Ale to mě zajímá na tom, že bych si tady mohl připravit věci na to, až tady budou ty stroje. Fakt. A kam ty stroje dám? Jak je umístím? Mohl bych to udělat takhle. A to bych potřeboval ještě jeden drát. Pardon. Tady by se to vešlo. Ale nechce se mi přemysťovat tady tenhle ten lampa. Protože by to muselo být nějak takhle. Osvítí to všechno? Osvítí, tak to přemýšlím, jak to trošičku našikmo. Už to nebude tak krásně vypadat, ale co nadělám? A tady dáme basalt bricky. Tohle odneseme zase zpátky semhle. Zapijeme se ještě slounu spojšnu. Tak. Ten byl výborný. Úplně mě z něho kruší v žaludku. Tady mám ještě rostu nějaký. Tady mám nějaký ty přebyteční orečka. Jo, mohl bych zkusit to jamíčko. Myslím takového random obíhání. Jak jsem zjistil, že takovéhle malé koleště pro tady ten vozík stačí, aby toto dřevo úplně přeplňovalo. Tady už se mi to hromadí, za chvíli to budu muset zase vypnout, aby se mi tady to celé nezaseklo a nezačalo ten vozík zbytečně spotřebovat energie, když ji nepotřebuje. A proč tady kecám, měl bych craftit to emíčko. A poprvali add energetics. A chtěl bych dělat jeden energy acceptor, prosím. Tady.
se kraftí kvarc glas, takhle. Ještě jeden energy. To je bohu chtít taky vykraftit, ale jeden energy. Acceptor, prosím. Teďka... Budu mít na AMI interface. Nebudu. Budu potřebovat dva diamanty. A 34 zlatých těch. Pokud se nemýlím. Že... Logic. Ne, nejdříve inženýr. Ty jsou rychlejší. Protože jsou jenom dva. Jasný. Potřebuji platy. Takže dva diamantový. Zlatých. Ne. Uf, tam není ten úvod. Budu muset tady tipnout blast furnejsku. Takže ji usunu příjem toho, co má vybejkat. Jsem tady začala plnit energie. Kterou budu potřebovat. Takže tady budu dám ty pláty. Diamantové. Jeden i druhý. Jsem tam, kam potřebuju, jsem dolů. To je super. Tak, diamantové bych měl. Teďka... Kolik zbylo kvarců? Něco moc. Znamená tady ještě půl staku. Potřebuji konkrétně ještě 6. Ty dám do kompresoru, aby se mu udělali pláty z nich. Z těch plátů udělám další obchůdky. Chci udělat taky 4K storage, zase také 10. Takže na to musím mít tady tyhle suroviny. Teď se na ty samostatné storage, zbytek na to, OK. Tady už se doplní energie, přestože se tady spotřebovává, super. Všechno maká tak, jak má. Calculation si budou rychlejší. Ne, nebudou. Budou rychlejší ty engineering. No, to je jedno. Zatím si můžu vycraftit ME Storage Drive. Kdyby ho tady někde viděl. Tady. Jo, aha. Budu třeba tohle. Zapomněl jsem, že to musím ještě předělat tady tímto způsobem. A tohle. Co další silikon. Ještě více. Ale proč ne, uděláme se tak. Takže to by tady byly dva engineering procesory. To by byl ME drive, takže mám energy acceptor. ME drive. Acceptor bude tady. Drive bude tady. Potřebuji ještě jeden konduit. Jednu pipe, jednu glass. Přijde ten kabílek. A zase udělám tohle, no tam jsem ještě jednu věc navíc. Zrovna 13, tak budiš. Teďka si silikon tu necháme předělávat. Dám tady... Tohle.
Tady musím nastavit, aby mi to sem automaticky chodilo. Výborně, už mi to automaticky dělá i ty pláty. Ty automaticky asi nepůjdou. Dojde, že bych tady provizorně přijel tohle to. To by to nemělo kam chodit. Jo. Jinak tady ty silicon platy se předělá strašně rychlosti od zlata. Jeden silicon plate trvá vyrobit v metal binderu jednu sekundu a jeden zlatý. Zlatý se použije hodně způsoby. Sekund. Takže to je trošičku rozdíl. Jak se sem dostal? Zajímavé. To vám udělám ručo. Ještě dva. Jeden. Dva. A teďka sem dám tohle, tohle. To propojím. A 10 redstoneů. Měli by si mi automaticky udělat ty zlaté logické procesory. Takže mi se říká zamotal kablík od myši momentík. Tak. Měl bych tady mít přespoň 4, potřebu 4, prosím. Takže budu potřebovat Flux a tohle to. Tohle musí být nadrcené, super. Flux Dust. Ten dáme takhle. Ale no tak. Takže tady budu potřebovat Formation Annihilation, což je s tady tím, že dva tady ty budu potřebovat. A teďka kolem mě poraží sanitka, doufám, že ji neslyšíte. Ještě budu potřebovat kvarc. Certus Quartz, taky dvakrát, a tu mám nějaký logic. Ještě jeden, super, že mám 8 dalších. Teď už budu mít všechny věci na vykrftění tohoto. To si vážně změnil se na mě, zrovna teďka dojde sklo. Chtěl jsem si ještě pro tu... Ne, sapling nechci, jsem říkal. Pro tu energetickou pipeku. Nebo pipeku na energii. Je to energetická, jakože když s ním budu mít hodně energie, co vážně ne. Že lizo, já nepapám. Sem dám tohle, sem dám energy acceptor. Tam zpátky dej tenhle. Blok.
A zatím je to offline, teďka sem dáme tohle. Chtěl jsem si propísek, abych ho mohl přepálit. Bezva, že jsem si ho vzal. Tak, vezmu si sem písek. Kruci si písek. Tam tady přepalu, je to v modu přepalování, jo, je. A budu potřebovat tohle. A už se mi to předělal konečně. Tady dám. A ještě, ne, další platy potřebovat nebudu. Mám tady se certus kvarc plátů. To znamená, že tady dám inscriber calculation. Mám tady tohle. Mám se tady mohl nastavit, ještě, že to se může vloudit. Taky. Už vyrábí tady ty printed silicon věci. Které budu potřebovat. Mám ME interface, což slouží jako takový port s pipekama. Vlastně jaké napí na pipeky, může to do komunikací, že do toho můžou proudit itemy a z toho můžou proudit itemy, které jsou v MEčku uskladněné. A teďka si vemu jednu doli. Jinak potom si chystám některou vylepšenou diamantovou, ta má takovou speciální vlastnost. Dokáže přenášet i... Jdeme tohle, tak aby to mělo být aktivní už. Víte, mi si o to budu dávat, a budu se to vytahovat pomocí té trubky. Teďka se mi to loguje na 18 fps, 16 fps, nevím proč. Mám tady... Jo, větší vstup než výstup, OK. Teda většinou. Zajímá, když mě to vykopu. Pořád se mi to laguje. Ne, nelaguje. Co se to sakra děje? Jo. Já jsem říkal, že to budu muset dělat ručně vlastně. Tak jo, tak já se ozvu zase, až dodělám tady ty procesory. Tak jsem tady zpátky. A mám tady už ten vozík, kde je nevíc ten ore extraktor. Teďka si vemu to zbývající uhlí. Ještě odsud. Ukladím ho a zase si vemu, abych měl plné tři staky. Raz. Ne, nechci jednu uhlí. Raz, dva, tři. Tak, vemu si tohle a můžeme na to jít. Takže, na to jsem to udělal. Je ten vozík chci, aby mi stavil tunel někde téhle výšce, nebo ve výšce trošičku nižší, aby mi tu našel iridium ore, protože to budu hodně, hodně moc potřebovat. Tak si doběhnu úplně sem na konec. A doufám, že narazí ten vozíček na Hungry Auro, protože ta by ho asi zničila jako všechno. Hungry Auro je prostě aura node, který všechno kolem sebe bloky i moby přitahuje k sobě a zabíjí. Nebo zabíjí moby, bloky, kope a bere si z nich aspekty. Pokud na něj narazí vozík, tak je po něm.
teďka bych chtěl vytešel kopat tu dyma. A budu muset ještě natěšit mu nějaké bloky, to nedělá problém. Stack, jeden. Druhý stack. Tak, tady mám ještě nějaký pochodně. Máme další stack, super. Takže do Bridge Builder, což je... co bych tam měl dávat? Chci, by to bylo na... dvojku. Torčky. Jeden co jde plnej. Jo, dokonce to jde vidět i. Takže jsou tu všechny tři staky torček vidět. Nějaké koleje, aby je to mělo pokládat. Ty použijte tam sam, nebo ty, kde jich je míň. Pryč, bla. Nějaké čestky. Polarizer. Nebude modrej. A černý, ten vypadá taky cool. Junkloader nepotřebuju, výšková kontrola chce, aby šel o dva bloky níž. A... ustačí na to na uhlí. Bych si tady chtěl povypínat tady tenhle, co těží. Nechce, aby těžil pouze takhle. Takhle, aby si mohl dávat nějaké pochodně. Takže to ještě nastavím. Tady. Už není to dobré, že bylo to udělat žádný cobblestone hlína. To by mě vážně zajímalo. Takže tě na chvíličku vypnem. Zvedneme to na 6. No, perspektivě na 7. Ještě ji trošku přenastavíme. Aby si dělal takhle. By to zbytečně spotřebovalo moc energie, ale zároveň by to. Vážně zajímalo, pro i druge. Bridge Builder. Proč tam nejde nic dát? Tak nic, zkusíme to znovu. Jo, to se mi pochodně, kope to takhle 6 bloků, super, to funguje. Jakoby takhle obří věc, obří prostor, zbytečně. Už to kope jenom tak, dokud mu nedojdou. Jo,
Torčky poklada, všechno funguje. Uli žere trošičku. No ale proč nefunguje ten Bridge Builder? Promiňte, já se teďka zapnu kreativ, jenom abych to, co tam dává. Že by bricky? Ne. Je tu něco jako bridge? Tohle nechci. To se netýká, to je zase z jinomoru, tak nic. Funguje hezky. Jenom aby ještě našel to, co hledám. Takový, kdybych měl více, tak se to hodí. Předhoním. Tak, kampak. Já si říkal. Kampak si to pádíš. Zmenším to na 5, tohle celkem často u sebe. Tam zpátky na ty 2. Dá se tam dávat třeba bricky? Bricky! Nebo tady tyhle bricky? Dají, super. Tady na tady tyhle 2 staky. Kdyby to narazil na nějakou překážku. Tohle už je krásná mezera. To budu muset ještě o jedno navýšit na 3. Už tady v koleji zbývá spavnovací místo. Monstra. Tak tady jich moc. Zbytečně. Tak lens. A to lens je. Nevím, co dělat to disable drill, ale děláme to potom nějaký blbosti, takže. Radši to nebudu nějak přenastavovat. Jinak, tady to jsem asi jen tak for fun, protože až tak efektivní není. Ale proč ne? Dám tady pořád jeden stack uhlí, protože ty 3 jsou moc. Vzhledem k tomu, že už teďka spotřebovalo velkou část toho.